Já bych ráda, aby to bylo tak, že když přijedu někam do ciziny a řeknu, já jsem z Česka, tak aby rovnou vypadla vlastně ta jména. No, jako profesor Richter říká, vy jste vy Češi, který dali světu kontaktní čočky. Když jsem byl malý, tak jsem viděl hodně dětí, které třeba nemohly chodit do školy a to jsem chtěl, abych se jeden den nějakým způsobem změnilo. Jak když vidím podporu vědy, tak se mě vždycky rozbuší srdce, protože čeští vědci podporu potřebují nejenom čeští, ale celosvětový. A ono v poznání se schovává budoucnost a my tu budoucnost potřebujeme. Milí přátelé, vítejte na letu do budoucnosti české vědy. Na pohledu do toho podivného tavného kotle, v kterém vznikají převratné vynálezy, nápady, které pomáhají posunout život na tomto světě zase o kousek dál. Cenu nadace na podporu vědy Neuron získal letošní roce Jinek Němec z Fyzikální ústavu Akademie věd. Představte si třeba fotovoltaiku ve smyslu, že by to mohly být fasády na barácích, nebo tapety, nebo dokonce látky na baťohu a podobně. Doplňte mě. No, Martine, ty pořád říkáš mohlo a Hinku, já se tě musím zeptat, proč se to nedaří. Společenských věd tu cenu letos vyhrává pan doktor Petr Koura. Blahopřeji. No, ne. V vašich výzkumech, že jsem hrál některé historické postavy, jestli víte, který. Když to řeknu stručně, ty lidi, o kterých já bádám, tak vy je potom hrajete. Takže vy vlastně širší veřejnosti zpřístupňujete ten jejich obraz. Stanislav Hensel z Matematicko-fyzikální fakulty. Blahopřeji. Nějaké jednoduché rovnice, už to umíme, jo? Pokud pustím míček někam, spadne ta rovnice, je jednoduchá. Ale pokud je to tak složitý jako deformace tělesa, tak to zatím nikdo na světě neumí. Ani vy ne? Taky ne. Zatím. No tak já vám musím odebrat tenhle ten šéfery, protože to já jsem myslel, že dokážete. Kdo to bude zkoumat teď? Kdo nás bude zachraňovat? No aspoň budete motivováni. No. Já rozhodla tuhle tu cenu letos dát docentu Hrabákovi. Vlastně ten cíl do určitých několik let dopředu je ten, abychom tu diagnostiku zrychlili a samozřejmě zpřesnili, abychom ošetřujícím lékařům mohli poskytnout informace, které tedy jsou pro léčbu konkrétního pacienta nezbytné. Je to doktor Jan Macák z Pardubické univerzity. Uvařit nanotrubičky je něco jako postavit Eiffelovu věž a uvařit metamfetamíny, dát dvě kosky lega k sobě. Máme tady před sebou člověka, který by, přátelé, uměl vařit kila metamfetamínu. Přesto se věnuje něčemu úplně jinému. Můj dětský sen je stejný jako ten dospělácký. To je kafej. No, já strašně rád chci bádat. To je v podstatě jediný, co já chci. Vítězným snímkem se stalo video Vliv stresu na imunitu. Cenu 100 000 korun získává Kateřina Traburová a Šimon Štefanides. Musíme konkurovat tím, co se snažíme prosadit, obhájit, o čem se snažíme přesvědčit. Musíme v té srozumitelnosti a jednoduchosti tohohle konkurovat zubním pastám, Coca-Colám, sportu, tomu, co lidi na tu první signální přijímají přirozeně. Řekl, že je důležitý stát jednou nohou ve světě běžných lidí a umět popularizovat složitá témata a druhou nohou být špičkový vědec. A to skoro nikdo neumí, je to nesmírně složitá role. Ano, je to hlavně rozštěp, že jo, když to takhle... No a tenhle ten rozštěp, ten vlastně připadá, že je nesmírně podstatný. Myslím si, že by společnost měla vědu vnímat jako naprosto klíčový zdroj rozvoje. Musíme vyvážet lidskou práci, jakou dovednost, aplikovanou. A aby bylo co aplikovat, tak musí být výzkum. A ten výzkum vyváženě, jak základní, tak vlastně potom aplikovaný, který už přináší užitek lidem. Tak bych si přál, aby společnost to takhle vnímala a viděla to, že je to třeba někdy o něco důležitější, třeba než hokej, když ho mám taky rád. A náš nadační fond Neuron je také vlastně spojený s budoucností a ta budoucnost stojí na našich mecenáších, díky kterým můžeme plnit tyto krásné věci a vám přibližovat vědu.